Dobrý den, jmenuji se Martina Svobodová a dneska bych vám ráda pověděla o své práci SOČ, která se nazývá Tvorba membránových porů pomocí peptidů. Cílem mé práce bylo nalezení vlastností antimikrobiálních peptidů, a to takových, které umožňují vytvoření a vazbu do poru na membráně. Jeden z přínosů mé práce je návrh nových antimikrobiálních látek. Dalším je možná náhrada antibiotik v budoucnosti. Jako svoji hlavní metodu v mé práci jsem používala počítačové simulace, které fungují na bázi Metropolis Monte Carlo. Tato metoda funguje podle principu pravděpodobnosti přijmutí kroku, v našem případě pravděpodobnost pohybu veškerých částic. V této prezentaci budu používat několik odborných pojmů a proto si myslím, že by nebylo od věci si nějaké z nich vysvětlit. Co je to peptid? Peptid je chemická sloučenina, která má méně než 100 aminokyselin v řetězci. Peptidy, které jsme používali my, se nazývají antimikrobiální peptidy a patří k skupině membránově aktivních peptidů. Podle toho názvu si můžeme odvodit, že mají určitý vliv na membránu, v tomhle případě vytvoření poru. Co je to membrána? Membrána, neboli biologická membrána, je důležitou součástí každé živé buňky, plní obrannou i ochrannou funkci a skládá se z fosfolipidů. Fosfolipid je složený lipid, který má jednu část hydrofobní a jednu část hydrofilní. Fosfolipidy jsou v membráně uspořádané po způsobu dvojvrstvy, kterou můžete vidět zde. Tady tyhle oranžové částice jsou lipidové hlavičky a šedé jsou lipidové ocásky. Tato membrána je ve vodném prostředí a takhle bychom ji mohli vidět i v reálném životě. Jako další jsme museli ve simulacích generovat peptidy, jak je vidět zde. Sice tady vidíme dvě částice, ale to je z důvodu, že peptid má ve své struktuře ohyb, v tomhle případě 90 stupňů. Zelené části peptidu jsou hydrofilní a šedé jsou hydrofobní, neboli patch. Při vzniku vazby mezi peptidem a membránou jsou určité části peptidu, kde je silnější vazba. Jak ukazuje tento graf, vidíme, že tady je hydrofilní část a zde je hydrofobní. Čím zelenější čára je, tím je silnější vazba k membráně. Takže si můžeme říct, že peptid se téměř vždy bude vázat na membránu svým hydrofobním koncem. Ale síla vazby nezáleží jenom na tomhle. Také záleží na vzdálenosti peptidu od membrány. Jak vidíme zde, hned jak je peptid blíž než 1 nanometr, tak síla vazby prudce stoupá a peptid se přitahuje k membráně. Stačí jenom menší oddálení od 1 nanometru a síla vazby klesá až do záporných hodnot, kdy se peptid a membrána dokonce odpuzují. Při vzdálení větší než zhruba 2 nanometry se síla vazby nastaví na nulu a peptid a membrána na sebe vůbec nepůsobí. V našich simulacích jsme měli dva typy peptidů, CPSC a PSC. Jejich hlavní rozdíl je v tom, že CPSC mají hydrofilní konce. Ale jejich pravděpodobnost vazby do poru je stejná, jak vidíme na těchto grafech. Čím zelenější tečka je, tím pravděpodobnější je vazba do poru. Vidíme, že není žádný větší rozdíl mezi těmito grafy, takže si můžeme říct, že pravděpodobnost vazby do poru je u obou peptidů stejná. Ale největší rozdíl vznikne při jejich zobrazení v poru. Jak vidíme zde, CPSC peptidy se nejčastěji vážou kolmo na membránu.
Tohle je problematické hlavně z důvodu, že bychom jich potřebovali větší množství a ani v tom případě si nemůžeme být jistí, že se všechny navážou do membrány. Naopak od nich PSC peptidy se vážou vodorovně neboli rovnoběžně s membránou, tím pádem zabírají větší část a drží por otevřený líp. Při vzniku jakékoliv vazby také záleží na výhodné orientaci. Pokud je výhodné orientace až moc, tak vznikají i zhluky peptidů. Tohle je velká nevýhoda. Jak ukazuje tento graf, CPSC peptidy mají výhodnou orientaci téměř vždy. Tím pádem je riziko vzniku zhluků velmi vysoké. Naopak od nich PSC peptidy jenom menší část má výhodnou orientaci a tím pádem se snižuje riziko zhluků o dost velké procento. Z naší simulací jsme zjistili, že jedině PSC peptidy se dokážou efektivně navázat do poru, ale také jsme zjistili, že ty, které se navázaly, nejsou žádné faktory, které tu skupinu definují. Jak můžeme vidět zde, tady nezáleží na délce, všechny grafy jsou téměř totožné, takže se můžeme říct, že se všechny vážou téměř stejně do poru. Přesto jsme byli schopni izolovat menší skupinu a její simulace jsme prodloužili a přidali jsme trošku více peptidů. Vznikly víceméně téměř dokonalé simulace, jako například tato, kde vidíme, že se peptidy dokázaly perfektně navázat do poru a drží ho otevřený. Tohle je vynikající příklad pro můj přínos, protože kdybychom měli antimikrobiální látku, tak bychom ji mohli do buňky vložit a nebo z buňky vytáhnout potřebné informace. Tímto bych se ráda vrátila k svému přínosu. Podle mého názoru je možné použít tyto vlastnosti pro výrobu nových antimikrobiálních látek, ale bude to hodně záležet na individuálních vlastnostech peptidů vůči specifickým membránám. Děkuji.